Jako, vidějí se, co mám tady přibylo, čuvič. Takhle vyhartovaná řída. Víš, i tohleto obsluha dokáže. Ne, ano. Ku podivu, ta řída není tak vyjebaná, čo? Ta spojka. Nějaký cecky tady jsou. To ani nebudeme sundávat, Jirko, tohle. To na tom zůstane. A jaký bude postup opravy? Tohle navaříme. Já jsem mu říkal, chceš novou hřídel? On říkal, ne, tohle navař a přetoč to. Přetoč to, meče. Tak tohle nějak navaříme a uvidíme. Jirko, bacha, mám optiku. Zatím ještě ne dioptrio. Čeho to vůbec je, jako řídel? Ale víme to je to. Z nějakýho traktůrku je to nějaký převod. Takže opět zemědělská technika. Zemědělská technika. No teď je sezóna, veď, všechny ty sekačky jezdějí. A... Před podzimem se zase budou kovat želízka. Přijde sezóna pluhů, tak se kovaly vždycky želízka. Tady si takhle škrábnu, že tam byla ta drážka, víš. Už to přetočím tak, abych nefrézoval do plného sváru, ale... Tak Jirko, takhle budou vypadat tvoje montérky. Víš? Takhle. Bohužel. A to, že používáš jenom tu levou rukavici, to je nějaký tvůj zvyk, nebo je to běžná praxe? Já nevím, ale koukni se, že jsou tady všude praví, který jsou noví. Ale ví žádný, ty jsou všichni prdel. Dobře, ale jako jestli to děláš jenom ty, nebo jestli to dělají všichni svá řeči, nebo většina, nebo dokážeš to říct? Myslím, že většina nosí v obě ty rukavice. Jo. A já když si vemu slabou, tak ji propádím a je mě jí líto. A tak už je mi narostla vždycky znova na té ruce, takže... Já to zkusím vyrknout. Jsem ti mohl, Jirko, říct, že to vařím jako zevnitř té hřídele do kraje, protože na konci toho sváru je ta teplota vyšší toho materiálu a ohybalo by to tu hřídel takhle, jako nahoru. Ale nám je to jedno, my to máme navrtaný, takže my to stejně přetočíme potom na soustruhu. Ale takhle, když se jako hřídel opravuje, tak to chce dát svár z druhé strany a vrátit se k tomu, dát svár a zase z druhé strany jeden, jeden a takhle postupovat dokola, až se potkají ty dva půlkruhy. Víš, aby se to nevohybalo ta hřídě. No. Ale tady říkám na tom, jestli jde mi tohleto vyvaříme a přetočíme a i když tam toho bude míň a bude to nevyjítý ten povrch, tak to vůbec nevadí.
Jsem ti chtěl říct, že ne každý začnu vařit od tohohle toho osazení, protože tím já bych tu řídil jako vohyba. Ale říkám, u tohohle je to jedno, to se popře a přetočí, takže je to jedno. Tady stejně na konci, i kdyby bylo trošku podpíchnuto, tak to nevadí. No, takže se snažím jako nasadit. Teď mi ujela ruka, ale jenom to, kde je to vyhartovaný, tak nevadí. Ve slévárně, Jirko, jsme se navařili takhle hřídelí, ohartovaný, víš, ale elektrodou všechno. Všechno elektrodou, no. Tam jsem měl nějakou čekáďáckou 500 svářečku. Člověče, to vařilo jako kytka. To byla svářečka. Vařilo moc hezky. Jirko, je to poblitý všude. Tak uvidíme. Je to všude poblitý. Necháme to vystydnout. A oni chtějí, aby všechny hřídele do toho šly sumně. On to nějak předělává. Sekačka, mulčováč a něco takového to honí. A tady, jak vidíš, byly zásahy nějakým kladivem, veď. Toto naprcalo tu drážku, ta je vevnitř. A pozor, ta drážku vevnitř je taky špatná. No, to mi vzalo trošku vítr z plachet, ale nevadí. Zkusíme to sundat. Si to dokážem, to nevím, ono to má i každou tu pacičku asi jinou, víš. Jak jsme tam na křivovtem. No to víš, že to má každou těžce jinou. Ale já zkusím aspoň zatáhnout, co to, jestli by se to chtělo hnout, nebo nechtělo hnout. A stahoval kozu nebo se sem. Ještě nějak podrží. Lindo, jak to, že nevozíš? V autě sedu stahováku. No člověče, takhle velký ani nemám, mám jenom malinký. Vidíme, jestli něco svedem. No, je to dost. A to je všechno rozprakovaný, víš co, to je všechno takový hýčmu. Přihrušně se to nahřeje něčím. A ono se to tady opře o ten stůl, když to pohlíš, to víš. Jo. Pojď jsme táček, když to nic je. No počkej, ono tady něco bude. Ono tady něco bude. A já zkusím jenom lehce, co to bude dělat, nebo nebude. Ukaž, já to už tak vemu. A mírnými poklepy bych klepal tady do toho. Kolik máš rukou? 11. Nebo to něčím stáhni, jako k tomu stolu a... A nebo takhle. To se nejde. Tak já si myslím, že tímhle to nedokážem prostě. Šéfe, tímhle mi to nedokážem. Zatím to nedokážem. To nedokážem. Šéfe, je ti to jasný? Je mi to jasný.
Budeme mít půl metru dlouhý stahovák. Ale to nevadí. Já na tom dostočím špičku na konci. Nechnu to tam a bude to. Víč. Musím natočit. Ono se to může vyzdávat. Při tom slazování. No, ale na špatném místě. Ale Jirka, přivez takovej hořáček, tak ho aspoň vyzkouším. No že jo. Čím to budeš točit? Jenom těma klíčema? Mám, no, klíče. Odevřenýma, no. Těma odevřenýma klíče, hezky jste řekl. Budu to točit těma odevřenýma klíčema, no. Zkusím nejdřív takhle zakontrovat. A když se to nepovede, tak to tam přivařím. Tu matku jednu, víš. Ty vole, nemám, no mě je líto to uříznout. Víš, jak se mi to bude blbě dělat tou dlouhou? Blbě, no. Blbě, moc. Ještě... Moc blbě, no. Ale tak. Vidíme, no. Třeba to spadne. Třeba to slezne, no, víte, jo. A to ještě někdo to musí držet hasákem, ten. Ty vole. Tím utrženým. Nejlépe. My tady takhle bojujeme. Nemáme stahovák, no. A teď si říkal, že na té půdičce je nějaký velký, ne? No a ten by pod to nevlézt, to je veliký tří ramenej, to by nedalo. Tak. Šéfe, nemá se vařit přes ložisko, to víš? Ještě jsem mohl tu matku jako trochu usadit do té díry, jo. Žeci, já když řeknu, beru, že se nekoukat. Tady kouká, jak to bude s váma, to nevím. Zase je výhoda, že na druhé straně to už ponuju svěrkou a tady budu točit, vi? No jo, přesně tak. Ve prostředku to budeš držet hasákem. Než to vyjde, jak jsem přines. No, mě tady golu. Chybí, mě tady chybí dva milovaný dřevěný klínky, ale já nevím, kde jsou. Tak takhle to budu vtahovat. Tohle je klacek ještě od Randy, ono se hodně stane. Já zkusím takhle. Bez ničeho nijak. Sice nic nemám, ale když to pomáhnu, se hovno stane, ten závěs, že jo, Randy? No, to víš. Teď jsem ti asi fouk na ruku. To nevadí. Ono prý je to na všechno, ne? Když byla ta reklama to... na to VDčko, tak to s tím mazali klouby a kolena a všechno. To je určitě dobrý na všechno. Nevím, co se protočilo. Mě matky. Kontra máme. Jo, musíš mi to počít, kluk. To asi nedokážu. A ty tam přivařím. Ještě jeden pokus a přivařím. Jdou vždycky složit k sobě tak nějak, aby si zabral, ale teď jsem v blbý poloze. Takže nevím. Ten kluk musí mít strašnou sílu, ale. No bach, ale to spíš to bolí, říkám. No, tím končím. No, tím já končím. Jirko, opět, tomuhle se říká stahoval kozu nebo ze zem. Tak jo, tohle bez ohně nepůjde. Nelekni se, já zkusím takhle hodit trochu. Dělej ty matky. No, takže... Jirko, tohle je donate od tebe.
Tak přišel tvůj čas, co se s tím dělá, s tímhle? Takže já mám točit jenom, jo, myslíš? No. Za co se točí? Za to úško asi, veď? Asi. Tak. Teď tu máme čtvrtně a jedem. No, čtvrtně jedem, no. Nebo letíme, jedno z toho. Právě, přijď se, Brendo. Normálně škrtni. Teď dělej z toho věru a jedem. Ty vole. Viděl jsi to, jo? Dobrý den. Tady je ohnivá show. Dobrý den. Dobrý den. Jste tady určitě, jste pyromanka nebo tak ne, něco? Ne, ale ne, já bych to, no, chce to kousek být, no. A povotáčejí tam s tím a je to... Já si mám vzal takový jeden... Co jeden bod? Průh, jako, jak no. Jak chceš, no, to vždycky, no, jo. Když to stačí, jak to stačí. To stačí, jenom aby se to jako otevřelo. Já jsem chtěl najít to, kde je ta drážka, tam je vždycky to místo nejslabší. Jo, no, tak to je tadyhle, ne? To je tadyhle, tak. Máš pravdu. Víš, nejslabší místě, já všechno šetřím. No, Renda si musí udělat i podložku pod to, aby to stálo. No a takhle. No, vždycky největší takové spíš jako ke konci toho plamenu. Ve špičce, ve špičce, ano. Ne jako tadyhle, když to... Ano, ve špičce, říkáš to správně, Renda, spíšeně. Spíšeně. Je tomu čas. Hmm. Ale dokud to nesvítí, tak... Oni na to mají ještě tušku, takovou, a ta ukazuje tu teplotu. Rendo, zkusím, jo? Zkus. Ty vole. Máš ale sílu, jako bík. Rendo, by to nevytrhlo, čoč. Nech to pořádně ohřejt. Tohle je problém, že... Jak je ten bohýnek jako líš, tak to předává tu teplotu u pířině a tomu čepu a ono to narůstá, takže nemá jako význam dlouho obzývat. Prostě význam nemá. To vím ze své várny. Z toho by to prostě... Tady jsi mi úplně zvedal. Já vím. Zvedal a nadzvedával. Já vím. My to prostě asi takovýmhle systémem nedokážeme. Oči, já to vzdávám. To je malá síla. Jediné, co já ještě udělám, tak to povolím, ten šroub vytočím a máznu ho. Já bych ho zkrátil. Ale já vím, že třeba ty máš rád tu závitou teď, že jo? No moc. Ale... Jiná není, no ale... Zkusím to takhle povolit, zkusím tadyhle Rendovo páku. Takhle ode mě. Tak si to tady ještě taky, jo. Ode mě. Tak. Já musím smysl obrátili. Aby ti to nenakopalo. Ale jenom stranovým klíčem jsem to takhle utačil. Ty vole. To tam to pnutí bylo takový. No, ale utrhlo se. Já to zavrátilo, no. Ale já tohle namažu. Ale kdybychom to dali tady na kraj a už jsme to přišponovali. Ano, i k tomu možná dojde, už jsem na to myslel. Jenže kurtu... Takhle k tomu stolu, jenom to za to. Ano, ano, a já to měl i vymyšlený, jenže kurtu, tu si... Tu má Milda prostě, tu jsme dali na míchačku, že jo? A že druhý den přijede zas. Ty už je to, já nevím, kolik týdnů. Tak si dáme to. Jo, to dáme. To je prostě hrubý závit. Hmm. To tak prostě je. Ještě se to nehoří. Nevím, já tady je trošku tma. No. Zatím nic nevidím, že vylezlo. Tak se utrhne ta matka, no, za chvíli. Když to... Nebo přeskočí ráč, no.
To ne, já nevyvím velkou sílu. To ne. já nevyvím velkou sílu. Zkus do toho klepnout, když tak. Myslím si, že je o milimetr, no. Dobrý, říkají, že dobrý mazivo až 70% síly ušetří. Síly, kterou na to musíš vyvinout, až 70%. Já bych tomu věřil. Lepší kapka oleje, nežli rána kladivem. Kdo maže, ten jede. Že jo. No, to budeme pomalučku taky poklepávat, dánu poklepávat a ono. Ono se to hne. A nebylo by dobrý stříknout to vedečko ještě takhle. No, jsem jako myšlel jsem o tom, ale... Já myslím, že jo, to tady už je. Že to už je takový jako... Za prvý to stříkáš někam, kde už to nic neudělá. To má zlý navoz. A teď ono, kluci, když to tam bylo do rána a podívej, kolik ho vyteklo tam, když jsem vydal ten Takže to léčení bylo... Na kterou stranu to budeš zvedat? Tady by. Ne, takhle. Tady jsme měli dát tu svěrku. To víš, to leze. Když je čím dělat, je, tak je to snadný. Tak Rendouš je to dokola, ale to hovoří samo za sebe, co? Řeknu milá paní. No, v tom péru to bylo zalezlý, hele, vidíš to? Vidíš to? To péro je celý odezlý. Tam se dohlou dostala voda. Vidíš, všechno, všechno res a to prostě srostlo. To prostě srostlo. No pěkně si to tam stočil. No se tam i v mačkovi do toho pěkně to se vytvořilo. To, tak to si schovej se... ten. Udělej si stahováček. Tohle to se vytvořilo. Ona je tady taková hluboká díra v té, v tom čepu. Ani nemáme kuličku takovou. Nejdřív jsem myslel navrtat a dá tam kuličku, víš. Takže my musíme, Jirko, někde vzít nějaký špalík takovýhleho materiálu, udělat do toho takovou díru, obě byly stejný. Horší je ta dlouhá drážka, no. Ale ještě by byla jedna možnost, udělat ten díl kratší, z tohohle uříznout tu vyškrabanou drážku, vymačkanou, přetočit na tom nějaký osazení, vytočit jiný díl, ten na to přivařit, pak to protočit tu díru a pak vyškrábat tu drážku jako proti té drážce původní. Prostě se udělá nový špalík a pošle se někam vyšťouchat drážku. No, co? Šéfe, až pořídíš nějakou štosku, tak... Už po ní koukám. Už po ní koukám. No, maličká nějaká byla. Dokrát, protože... Já už jsem koukal, všechny malí jsou někde na Moravě. Ostrava, Brno... Vždycky je to z druhé strany republiky, než kde ty bydlíš, to, co ano, chceš. Ano. A ty kluci z Moravy zase jezdí sem pro něco. Na druhou stranu k nám. Já jsem takový pocit, že tam jsou nejšikovnější, že tam je víc šikovných lidí, než třeba tady, jako. Vždycky cokoliv je na té Moravě. Jo. Nemyslím si, že oni by jezdili sem, ale hodně prostě lidí, kteří něco vyrábí, nebo i modelářů šikovnej, všechno je tam. Jako. Vždycky, když něco scháním, tak je to tam. Mí předci pocházejí z Českomoravské vrchoviny, Vysočiny, nebo něco, kde to je, to nevím. Obce se jmenovaly Hojšín, nebo Hoješín, Klokočov,
Tam někde. Kde to je, to já nevím. Jsem tam nikdy nebyl. Přestávám vám vařit kafe už. Takhle jsem se dlouho nespál ani od svářečky. Naposled tadyhle od tu hubici na lešení. Pamatuješ, jak se mi to vrátilo a opřelo se. Já zkroucený, tadyhle to bylo, tadyhle u té trubky, když jsme vařili. A já tam zkroucený takhle pod něčím a dovařoval jsem to nějak. A říkám, zaplať pán Bůh, a položil jsem za sebe takhle na lešení ten hořák. Ale jak ten bovden byl zkroucený, tak se to vrátilo zpátky, akorát tady se mi to opřelo o ruku. Tak jsem udělal au. A bylo to... No ono to bylo nějak, že ty jsi byl v takový poloze, že jsi nemohl ucuknout. Já tam byl nějak zkroucený tak, pod tím. Takže ti to tam leželo na té ruce poměrně dlouho. Jako. No, nemohl jsem se z toho nějak vyprostit. A, no, prostě s nasazením života, Jirko, to tady. Budujem.